Před 100 lety v roce 1915 se na tomto místě začalo poprvé promítat. V tehdejším německém kině mohli návštěvníci sledovat němé filmy. Kino následně prošlo několika rekonstrukcemi a tu poslední získalo v roce 1974. Na září chystáme velké oslavy tohoto výročí. Pojďme se podívat, na co se společně můžeme těšit. V sobotu 5. září připravujeme operní gala večer s místní pěvkyní Anou Kohoutkovou a jejím vzácným hostem, španělskou sopranistkou Cecilie Valls. O týden později dorazí do Štemberka Aneta Langerová. Tento koncert bude vyvrcholením celých oslav. Aneta přijede s celou kapelou a violončelem. Na tento jedinečný projekt si můžete zakoupit vstupenky v informačních centrech ve Štemberku, Uničově a v Olomouci. V pátek 18. září v 8 hodin večer vystoupí kapely Cabo Wabo a Zahrádkáři. Společně si zadžumují a obě kapely se představí úplně jinak, než je znáte z jejich vystoupení. Na své si přijdou také ti, kteří mají rádi filmové projekce. Program je super, a tak sledujte plakáty a naše facebookové stránky a doufám, že se potkáme. Dalších 100 let kina se určitě nedožijeme, proto doufám, že se všemi potkám. Těším se na viděnou.